opravdu fantastický, krásná příroda. Já nemám rád lidi, víte, ne? Postřehy jsou ty, že je tady extrémní množství příslušníků blízkovýchodních států. Tady moc lidí. Moc lidí. Pro budoucí nástěníky zkážu, že to je trip jako kráva, nechápu, jak sem lidi můžou brát svoje malé děti v kočárkách. Nečekal jsem, že lanovka bude 5 km od parkoviště. Rozhodně ten bude Rašta. A je tady tak miliarda lidí.